Carving je moderní technika lyžování, při které jsou lyže v oblouku vedeny maximálně po hranách s vyloučením smyku. Což platí pro oba základní směry. Race carving, který vychází z tradiční techniky se zalomením trupu a s převážným použitím holí. A také pro fun carving, nebo chcete-li snowboard carving, snow carving či free carving. Lyžař se naklání celým tělem do oblouku, většinou bez holí, častý je dotek sněhu dlaní, předloktím nebo celým tělem. To už můžeme nazývat hand carvingem, body carvingem. Ovšem podstatou carvingu není škatulkování či diktát jedné správné techniky. Doba carvingová uznává individualitu lyžaře. Vyberte si sami techniku lyžování, která se vám nejvíc líbí, je nejbližší vaší osobnosti. Naučte se ji, zdokonalujte, ale hlavně s radostí lyžujte. Carving je od svého začátku spojován se svobodou, radostí z pohybu, hrou, nespoutaností. Přesto je potřeba dodržovat určité zásady, které chrání naše zdraví nebo zajistí dostatečně rychlé zlepšování našich dovedností a tím i prožitků. Radost z pohybu se rychle vytrácí, jestliže nám něco pořád nejde. Snad vám pomůže na cestě za silným carvingovým zážitkem náš film. Cesta může být trnitá, někdy vám to půjde, někdy méně, někdy bude svítit sluníčko, jindy bude mlha, stejně jako tomu bylo při našem natáčení.